Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 48. 12. 24. 62. 5. 41. 18. 10. 45. 54. 79. 74. 35. 40. 47. 76. 51. 6. 68. A číslo 69. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 5, 2, 4, 9 a 8. Všem výhercům gratulujeme.